Ahoj lidi, vítám se dalšího videa o vybavení do přírody. Dneska bych vám chtěl ukázat tenhle ten můj novej stán. Je to od značky Nature Hike. Já jsem vlastně už nedávno dělal taky recenzi, spíš teda ukázku stanu od firmy Nature Hike Tagar 2. Byl to jednoplášťový stán pro dvě osoby, docela lehký, ale nebyl úplně volně stojící, byl tak částečně volně stojící, částečně freestanding. No a tohle je teda zase od značky Nature Hike. Je to teda Cloud 1, myslím si, že asi známější než ten předchozí. Na internetu je spousta recenzí na tenhle ten stan. Cloud 1, je Cloud 2, Cloud 3. Je to podle počtu osob. Oni pak dělají i z různých materiálů. Tohle je ten lehčí materiál, ten nylon 20D. No a tenhle ten stan je teda pro jednu osobu, je dvouplášťový, je volně stojící. A ještě k němu teda byla tady ta podložka. Vlastně samozřejmě vevnitř pod tou moskytiérou, nebo ten vnitřek má svoji vlastní podložku, ale oni k tomu prostě dávají ještě jednu podložku a vy si vlastně můžete ty tyčky postavit na tu podložku a přes tu podložku, přes ty tyčky hodit to tropiko. Nemusíte vůbec využít ten vnitřní díl s tou moskytiérou, což mi jakoby přišlo zajímavý, ale zase otázka, jako, kdy to využijete. Dobrý, já jsem ten stan vlastně ještě nepostavil, já jsem ještě neviděl naživo, jo, takže tohle to není vůbec žádná recenze, je to teda spíš ukázka. No a uvidíte, jo. Co je vevnitř. Vezmu obal, on teda váží 1340 gramů takhle, bez té podlážky, takže 1340 gramů vlastně se vším všudy s kulíkama. Tady je návod, stejný to vlastně bylo u toho Tagaru. Tak, hodím stranou. Sepnutý přaskou, jo, to je hezký. Tak, a takováhle barva je Army Green. Nevím, jestli je to opravdická Army Green, spíš asi ne, ale je to prostě taková pěkná, příjemná zelená barva. Kolíky a tyčky, tak. A teďka, jak to teda tady natáhneme? Ještě bych si měl oddělit zvlášť to tropiko. Tropiko bude asi tohle. Takže teda nejdřív ukotvit a pak ukotvit kolíkama. Zase těch tady dostatečný množství kolíků, typuju tak 12, jako u toho Tagaru. Na obrázku 4 kolíky, ukotvit 4 kolíkama, jsou to asi 15 cm kolíky, takže ty z těch menších samozřejmě. Tak jsem si do ní lehnul, vyzkoušel jsem jen tak ležení. Co k tomu říct k té stavbě? Tady jsem nějak nemohl vypnout tu pravou část, to pak uvidíte asi. Nevím, čím to je, jo. Přijde mi, že mi to sedí docela dobře, pěkně mi to sedí na tom rámečku, nesedí. Tady vidím, že to je prostě hozený trošku shaderem. Prostě asi bych si s tím musel trošku díl hrát, abych to vyladil. No, jinak hrozně snadný stavění, jo, prostě dal jsem vlastně ten vnitřek, na 4 místech jsem to ukotvil, ty kolíky jsou taky hrozně jednoduchý postavit, nacvakat tam tu síť, vlastně tohle, ten vnitřek, pak přes to hodit tu plachtu, dobře pak to teda asi nějak vypnout, pohrát si s tím, no, mně se to takhle jakoby na první dobrou úplně nepovedlo, ale kašlu na to. Tak, takže fakt hodně jednoduché postavení, jo, asi není na tom co zkazit, snad jsem jako nezažil jako jednodušší.
No, vnitřek. Takhle, je to stan opravdu jenom pro jednoho. Jo? Cloud 1 je prostě pro jednoho. Asi v nějaký hodně velký nouzi by se tady dva vyspali, ale jako říkám, hodně velký nouzi. Když koukám na tu podlážku, ona je hodně tenká. Jo? Fakt je to taky ten nylon, ta podlážka. Takže smysl asi dává si přece jenom jako něco pod to dávat, abyste to případně hned jako nepropíchli, nebo pokud je vám to jedno, tak OK. Ale když prostě chcete, aby to asi nějakým způsobem vydrželo, tak je dobrý si pod to nějakou podlážku nebo ještě něco dávat. No, jsou tady dvě takové pěkné boční kapsy. Jo, to se mi líbí, to většinou bývá jenom jedna. Samozřejmě nedáte do nich žádný velký věci, ale třeba mobil, brýle si tam dám. Co jsem si všiml, takže vlastně ta moskytěra, ta síťka, takže ona vlastně je až tady jako v té horní části, jo. Nevím, jestli to je dobrý nebo blbý. Určitě z pohledu teplního komfortu je to dobrý. Že se vám tady bude víc držet teplo, ale možná, že se vám to třeba trošku bude rosit. Nevím, každopádně není to jakoby celý, není to celý moskytěra, jo. Je to fakt prostě tady do půlky. Je zase nějaký asi docela dobře prodyšnej nylon. Tak a jak jsem říkal, že to je fakt jenom pro jednoho, nebo že se to je opravdu pro jednoho, tak samozřejmě ta dílka bude těch 210, tomu věřím, ale vlastně, jak se to v těch nohách jakoby docela ostře takhle zvedá, tak ještě je to tam takhle trošičku jakoby zkosený takhle, tak věřím tomu, že když budete mít třeba těch 192 metry, takže se prostě budete dotýkat toho žlutýho nohama, jo, s pacákem nohama. Dobře, nebudete se dotýkat toho tropika, takže by to nemělo být vlhký, ale prostě ten spacák, ten stan prostě pro větší lidi bude fakt akorát. Takhle na šířku mi přijde, že toho prostoru je dost. Jo. Zase kam bych si dal bagel. Bagel bych si sem asi dal, na to zkusím si lehnout ještě jednou. No bagel rozložený si sem asi dám, ale úplně nějaký nacpaný velký bagel ne. Jo. Na bagel si myslím, že to taky v zásadě není. Teoreticky si ten bagel můžete dát do té předsínky. Do té předsínky, taky to není na velký bagel předsínka, ale dá se. Jo. Ale minimálně věcí si tady rozložíte hodně. Jo. Vedle sebe si tady rozložíte. To jako zase nechci říkat, že tady prostě není místo na věci. Jo. Je tady fakt jako dostatečně místo na věci a je tady prostě pohodlně ležení pro jednoho člověka. Akorát hold to prostě není pro fakt jako hodně velký lidi a určitě to není jako pro dva. Tak, ještě co se týče zpracování, tady je nějaká nitka, ale byla úplně volná, takže jsem ji nevytáhnul odnikáť. Jinak zpracování mi přijde dobrý, jo, nebo dobrý, pěkný. Jo, fakt tady jakoby nevidím žádný, nic, co by mi vadilo, žádný nepřesnosti. Ten zip, tady mám na tu olivku teďka, tak to oddělám. Ten zip jde dobře zavírat, dobře otvírat, je to vlastně z obou strany. Tak. No a tu pachtu jsem si ještě neprohlídnul, ale vidím tady podlepený švy, suchý zipy. Suchý zipy jsou taky hezký, vypadá to, že to nejsou ty suchý zipy, které se vám přichytí úplně na všechno. Jo, že jsou to prostě už takový ty lepší zipy, které vám za stolik třeba na Mojru nechytají. Ventilace tady nahoře. No. A takhle mezi stěnou a tím tropikem, jak jsem to vypnul, tak tady fakt jako hodně prostoru, jo. Takže nikde se to vlastně to tropiko té moskytěry nedotýká a myslím si, že prostě ventilace bude jako dobrá. No tak to by bylo za mě všechno.
Já jsem si trošku představoval, nevím, z jakého důvodu jsem si to představoval, že tam budu mít vlastně víc místa, že bude prostornější. Asi to dělá to, že se ty nohy trošičku, že v těch nohách je trochu zkosenej. Asi to dělá to, že ta předsínka, ona je takhle jakoby na dýlku dostatečná, ale zase jako jo, docela rychle se jakoby zkosí. Takže čekal jsem prostě víc prostoru, ale zase, co bych čekal od stanu pro jednu osobu. Mají tam Cloud 2, Cloud 3, takže pokud chcete víc prostoru, tak se podívejte po těle těch variantách. V tom 20Dčku myslím, že jsou tak o 300 gramů, ta pro dvě osoby, že asi o 300 gramů těžší. No, jinak za mě se jeví OK, použitelný, 1340 gramů, no není to ultralight, ale asi pořád to unesete. Tak jo, díky za sledování a těším se do dalšího videa. Mějte se. Ahoj.